adesso vedrò le forbonne, se penso che sia. Allora, devo Dani, nesmí ti utéct! Ještě tlač! Šup, rychle!
Dani. Dáme. To není to. Běž!
okay? You can't flood the person. Go, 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 go. Nice. Tady 0,5, myslím, že váš Petr trénuje tady Lokyho. Ale třeba ne, a já se netěším na Lokyho. No, ale dělá ten referee. Taky dělá rozhodčího teďka. Ale Mustafa. Ale se netěším na to. Hezky. Se netěším na vás pořiště. No tak oni vám zase pomůžou tady ty zkušení. Dobře. Co dělá za školou? Co dělá za školou? Nikolo, tak je toho moc a nemá to cenu, protože nějaký dva holky zápasy do konce. Jenomže ono Pačandovi říct ne. A ještě v sobotu byl na tréninku pár, nebo na zápasech s ním párkrát, no to je... Jo?
práce, no teda. Sice pracuju pořád. Naštěstí nemusím, jo, ale... Manon! Dobře. Ošetřený, ale... Ale to... Skončila jsem nemocnici nakonec, přesně před rokem jsem měla. Totální kolaps. Moc hezký. On je docela rychle na to. No, to nějaký je stavěný. Je rozbředlý. Máš ho, v klidu. Dobře, neboj.